Vítej u nového videa. Dneska jsem si pro tebe připravil úplně specialitku a to si myslím, že už je pro pokročilejší techniky. Výborně. Mám tady jednu hlavu a druhou hlavu. To bys nečekal, co? Ne, kecám, že jo. Dneska ti ukážu, jak správně a detailně složit hlavu na iX140, jak jsi zvyklý z předešlých videí. Tak ovšem jsme si už asi řekli a dál už bych to neokecával a rovnou se pustíme na věc. Tak se pustíme teda nejdřív do přípravy hlavy. Když máme takhle krásně hlavu, vypadá, že celkem v pořádku, není nikde rozlámaná, praskaná, tak bychom si mohli nejdřív udělat plochy, zahladit jemným šmirglem, aby nám pak seděly všechny víčka, aby nám nikde nepodtejkal volej. Na zbroušení použiju 12-stovku šmirgl, použiju k tomu vodu, takovýhle krásně rovný kousek železa. Šmirgl si vezmu, dám si ho na to, použiju magnetky, které mi přidrží ten šmirgl hezky, dám si je níž, ať to nezadře ta hrana. Z druhé strany to taky přichytíme, tak. Vezmu hlavu. To ještě, aby jsme měli krásně tu plochu celou hladkou, aby to těsnění, který na to pak budeme dávat, aby na to sedlo úplně dokonale, aby nám hlava nikde nepodfukovala, aby jsme nestráceli výkon. By mohlo stačit. Tak máme to krásně hladké. Tak, když máme dosedací plochu hotovou, tak se můžeme pustit na tuto část, tady udělat, aby nám nikde neprotýkal volej. Smíme zapomenout na dosedací plochu pod kolínko karburátoru, aby nám nikde motor nepřisával vzduch. Krásně hladkou dosedací plochu. Uděláme tuhle tu část. Tak a ještě uděláme stranu tady z druhé strany od vačky. Tak a ještě můžeme si udělat tady to hlavní víčko ze předu, to je docela hladký, tak se dá krásně taky. Tak. Takže, když máme takhle připravenou tu hlavu, krásně jsme si všechno zbrousili, to nám bude krásně všechno sedět, tak se pustíme do zabrušování ventilů. Postupů mám asi víc, začnu asi tím nejvíc manuálním, když si vezmete takhle bužírku, ventil, pastu nejdřív, tuhle tu. Rozdíl v těch pastách je, že tady jedna je nejdřív jako na nějaký hrubý broušení a ta druhá je na dodělávání, na zahlazování. Takže vezmu pastu, nanesu ji na ventílek. Poselím o vodu, aby byla hezky. Odložím. Ventil dám tam, kam patří. Tak to strčím. A pokud jako nemáte nějaký přípravek, tak vezmu bužírku, tu nasadím normálně na ventil. A přes otáčím a zahlazuju. Jo, doleva, doprava. Občas to nadzvednu, aby to pořádně hezky zabrušovalo. Je to dlouhý proces takhle rukou, aby vás nejspíš bolet ruka. Pak mám takový menší zlepšovák. Bužírku nepotřebujeme. Máme tady takovouhle kratší bužírku, nebo si můžete udělat jinou redukci. Na vrtačku. Tak, zase nasadím. Tak
Tak a točím na jednu, točím na druhou, točím na jednu a zase střídám. A nebo pokud jakoby vám tohle přijde humpolácky, což je, si můžete koupit přímo přípravek na zabrušování, vypadá to takhle, stojí to asi 5 kg, když to seženete v nejlevnější nějakým nejlevnějším shopu. Ale nedává se to zezadu, to už se dává zepředu na ventil, je dobrý teda mít tu hlavu v nějakým svěráku. No a když se vám to povede zabrousit, nejdřív to hrubou pastou, tak ventil zase vyndáte, celý ho otřete. Dejte pozor, ať se vám ta pasta nedostane tady na dřík, protože by vám to pak vydřelo tady celou tu dírku. Vytřeme jí hlavu. A začneme s finální pastou. Jdeme hodně, prostřu. Způsob si zase můžete vybrat. Tak, to by mohlo stačit. Tento zase vyndáme, očistíme a to samý uděláme s vejfukovým ventilem. Ať nám to pěkně těsní. Tak, první vrstvu zase setřem, postup je úplně stejný. Tak, tady ten už máme taky hotový. Na těch ventilech se po zabroušení udělá taková drážka, pokud se teda jedná o nový ventily. Pokud máte už nějaký starší ventily, tak tam už těch drážek budete mít asi víc. A nebo budete mít křivý ventily třeba, takže je potřeba je vyměnit za nový. Nebo sklepaný. Teď by bylo dobré si teda ověřit, jestli jsme ty ventily dobře zbrousili. Jak to uděláme? Vložíme ventily. Když máme teda ventily vložený, dáme svíčku, dotáhneme ji normálně. Tak tady tu část až po okraj napustíme třeba, nevím, petrolem, ředidlem, benzínem, vodou, čím chcete. A necháme to tady chvíli prostě stát na rovině, tak aby jsme viděli, jestli pod těma ventilama něco protejká. Když pod těma ventilama vám proteče prostě pár kapek, tak je to prostě špatně zbroušený. Tak doporučuji to zbrousit znova, nebo prostě brousit to do té doby, než vám to nebude podtejkat. Protože dokud vám to bude podtejkat, tak vám 100% bude ten ventil podfukovat. Uberete si výkon. To nechceme, že? Tak, když nám to takhle krásně neutíká, kapalinu zase vyndáme, že jo? Ventily vyndáme. Můžeme se rovnou pustit do skládání hlavy, když to máme takhle krásně teda všechno udělané. Vezmeme si tady podložky, podpružiny. Podložka je 22 mm. Široká milimetr. Jsou dvě. Budeme potřebovat bufera, nejlíp nový, žádný to použitý, protože už jste mohli poškodit při sundávání. Pružinky, menší, větší, vždycky na ventil. Podložku, dva klínky a ventil. Samozřejmě všechno dvakrát, protože máme sací i vejfukovej, že jo. Vezmeme podložku. Podložku dáme tady na spodek, tak aby tam krásně zapadla. To samý uděláme na druhé straně. Podložky máme, vezmeme bufera, trošku je mázneme, ať to nepoškodíme hnedka. Bufero se nasadí na ten výčnělek.
To samý na druhé straně. Nasadím. Vezmeme ventily. Mázneme si je trošku. Vezmeme pružinky, dáme hezky do sebe. Vezmeme si podložku, přes ní dáme klínky, jeden, druhý. A aby jsme to mohli v pohodě zamáčknout a přichytit ten ventil, tak je nejlepší si vytvořit takovouhle podložku z lepidla. Když si dáte igelit vlastně z druhé strany té hlavy a vylejete si to nějakým lepidlem, tak budete mít krásnou podložku pod ventily. Jo, takže funguje to následovně, já si na to položím krásnou hlavu, ta na tom sedí. Ventil mi nemůže v žádném případě vjet. Teď si vezmu tenhle ten přípravek, suprovej. Odkaz na ten přípravek bude zase v popisku videa. A pokud jakoby nechcete vyhazovat, stál asi 450 Kč nebo 5 Kč, něco takového, se to dá udělat i jinýma způsobama. Máme ventil zajištěný. Když už máme hotovou jednu stranu, tak se přesuneme na druhou stranu a uděláme to samý. Se posunou dál ve skládání. My jsme tady nabombili krásně ventily do hlavy. Vezmeme tohleto. Vezmeme jedno vahadlo. Obě dvě jsou stejný. Vezmeme ten vodící čep vahadla. Jo, ale pozor, jo, z jedné strany na tom čepu je závit a na druhé straně není nic. Tak samozřejmě tím závitem ven. Jednu stranu máme hotovou, vezmeme vahadlo na druhou stranu, tím samým způsobem, zase v čepu je závit, tím závitem ven. Ideálně nějaký, můžeme klidně nějaký kus šroubku a zatlačíme čepy co nejdál teda. Čepy musí být dostatečně zatlačený, aby vám nevadily pak tady v těch dírách na štefty, jinak byste neprotlačili hlavu přes. Tak a poslední krok, takovej asi nejzásadnější je vložit tam vačku. Na tom není nic složitýho, nedá se to zaměnit. Už jenom kvůli tomu, že na jedné straně je velký ložisko, na druhé straně malý ložisko. A jde to tam dát jenom pouze z jedné strany. Takže můžeme. Vačku vždycky vložit. Je tam zjednoduchá, ani to nemusíte nahřívat. No a pokud to nejde, tak klasika, nahřejeme si tady tu část a tady tu část, aby nám to tam krásně vlezlo. Jo, takže máme kompletně složenou, nebo v podstatě máme nejvíc složenou jak na hlavu, takhle ji koupíte na BMX Store. Namontujeme si ještě štěfty, pravý fuk.
Tak když si připravíme takhle krásně matičky, tak si je dotáhneme proti sobě. A teď to tam krásně natočíme až pod ten náletek. Štefty máme dotažený, takže vlastně můžeme v podstatě hlavu přidělat na motor.